Nazdar komiksáci, jsou tady další bubliny, já jsem Lenny a dneska bych vám tady chtěl ukázat a trošku představit komiksovou knížku stripů jménem Pečeme s Kafkou, který napsal a nakreslil Tom Gold, vycházelý původně v Guardianu, což jsou britské noviny, a tím pádem je jasný, že tady máme britský humor. Nemá to žádnou ústřední postavu, která by se v těch příbězích jakoby objevovala, ale nejčastěji se ty jeho stripy tematicky točí kolem čtení a psaní, vlastně kolem knížek. A Gold na to nahlíží z mnoha různých úhlů, kde tady máme stripy o spisovatelích, jak se třeba vyrovnávají s kritikou a s redaktory. Máme tady stripy, které si dělají legraci z nějakých jako žánrových kliše. Máme tady třeba stripy o povinné literatuře, která je přehnaně optimistická a už se těší, jak si ten student přečte, a ten to samozřejmě nemá v plánu. A pokud rádi čtete, tak si myslím, že se vám ta knížka bude líbit, že se u těch jako věcí budete pochychtávat. Mně se u ní povedlo jako párkrát zasmát nahlas, což už se mě u stripu jako dlouho nestalo. A je to takový jako ten suší a spíš řekněme intelektuálnější humor. U pár stripů musíte už mít načteno nějakou tu klasiku, na kterou on odkazuje. To se třeba týká právě toho titulního stripu Pečeme s Kafkou. Pokud neznáte Kafku, tak to nepochopíte. Nebo je tady jeden dělaný na Davida Bowieho, ale většinou to ne spíš do takových jako obecných nešvarů, případně si to bere na paškál třeba jako aktuální trendy, já nevím, Airbnb, mobilní aplikace, čtečky. Fakt jako kouká se to na tu literaturu z mnoha pohledů a nedá se říct, že by se to ani nějak úplně opakovalo. Sem tam použije stejnou šablonku, kdy si třeba vezme nějakou, já nevím, literární hrdinku a představí v 9 různých polohách, tak to tam má třeba víckrát, ale vždycky na to nahlíží trošku jinak, vždycky tam použije nějaký jako jiný vtip. Kresbu tady úplně řešit nemůžu, ta je fakt jako strašně jednoduchá, jsou to ledabile načrtnutý postavičky, protože většina toho humoru je slovního, ty postavy tam jsou fakt jako jenom tak načrtnutý, aby ilustrovali to, co chce jako autor zrovna napsat, s tím, že výjimečně tam pak pracuje třeba s nějakýma siluetama a náznakama, ale rozhodně to nejsou vtipy, které by stály na vizuálním humoru. Víc vám k tomu asi takhle neřeknu, prostě na stripy se hrozně blbě píšou recenze nebo točí videa. Pokud rádi čtete, zkuste to, může to být jako fajn dárek pro nějakýho knihomola. Mně ten humor hodně sedl, velkou výhodou je právě to, že to nemá nějakou jednu ústřední postavu, která by furt točila ty stejné vtipy. Vemte si Garfielda, který vám každý týden skoro říká, jak nesnáší pondělí. Tak tady jako co okýnko nebo co stránka, to jako novej nápad, novej pohled na ty knížky. S tím, že v poslední pětině už asi, jak jsem byl navyklý na ten jeho styl humoru, tak už mi to přišlo takový jako slabší. Už jsem byl asi zvyklý na to, co dělá, ale první půlka knížky fakt jsem nadšeně objevoval a těšil se, co se tam objeví. A vždycky pak třeba přijde nějaká stránka, kde je něco úplně jiného, co jste tam dosud neviděli. Třeba o komickým panu spisovateli, který si vyjde do lesa a tam něco zažije a je to psaný takovým naivním způsobem. Jako někdy to jsou vtípky, někdy to jsou historky, někdy to jsou, já nevím, analýzy třeba toho, na co jdou peníze, když vydáte básnickou sbírku, analýze knížek ve vaší knihovně a takhle. Je to prostě pohled na knihy z mnoha úhlů a za sebe doporučuju. To je z dnešních komiksových bublin všechno, díky, že jste se koukali a komiksu zdar.